Písničku Veselé vánoční hody a potom bude následovat Štěstí, zdraví, pokoj, svatý. Tak to se tu stalo, že se lidem narodilo dětě.
vážení a milí, dovolte mi, abych jménem svým i jménem vaším poděkovala našim dětem, jak jsou úžasní, a našim učitelům a učitelkám, kteří se natrénovali s našimi dětmi, protože vám řeknu, že to byl úžasný zážitek. A myslím si, že by stálo za to, aby založili naši učitelé i naše děti takovou krásnou tradicí a pokračovalo se i nadále. Takže chtěla bych tímto velmi poděkovat paní učitelce Gagové, která s tímto nápadem přišla a zrealizovala to i s jejím kolektivem dalších učitelek a učitelů, protože myslím si, že to stálo za to, a že máme mimořádně šikovné děti i učitele na této škole. Moc vám všem děkuji. A přeju krásné, spokojné a požehnané Vánoce v novém roku, hlavně hodně zdraví, štěstí, pohody a lásky. Abyste se měli hodně rádi.